2. prosince 2014 se v prostorách Masarykovy univerzity otevřel nový akademický klub v duchu první republiky. Pojďte se společně s námi podívat, jak to všechno probíhalo. Nepřátelé, zdravím vás. Kavárna bude návštěvníkům zpřístupněna od 7 do 19 hodin. Interiér ve stylu první republiky dokresluje i personál svým dobovým oblečením. Celý klub usiluje o vytvoření příjemné atmosféry. Klub je rozdělen na kavárnu, jejíž dominantou je dobový bar, dále restauraci a salonek. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, proč jste si vybrali zrovna první republiku jako styl a téma tady téhle té krásné kavárny? Dobrý den, no tak my jsme zvažovali, že naše mladá stará dáma, univerzita, se v té době narodila a žili v té době její rodiče, tak jsme si říkali, že to byl pěkný dárek do té doby těch 20. let minulého století. Akademický klub teda bude přístupný i veřejnosti nebo jenom studentům a pracovníkům univerzity? Akademický klub je pro akademiky, pro vás, pro zaměstnance, pro pedagogy. To znamená, že pro veřejnost otevřen nebude z titulu komerce. Jo? Klub není komerční záležitost, nakonec na financích se skládala jak univerzita, tak Správa kolejí a Mens, ale samozřejmě pokud si akademici, studenti, spolky pozvou své přátele, tak to je o něčem jiným. To znamená, pokud bude pozván někdo mimo akademickou obec a bude to na pozvánku akademika, tak určitě ano, ale nebude to provoz pro komerční provoz pro veřejnost. Dobře, děkuji. A ještě jsem se chtěla zeptat, kdy bude teda oficiálně otevřený akademický klub pro naše studenty a pracovníky? V pondělí 8. to je za necelý týden, se plně otevře akademický klub s veškerou činností od snídaňového servisu, setkávání klubu přes obědový servis, kávy, čajovna až do večera do 19 hodin. Takže do toho 8. prosince prosím o trpělivost. Pro TV Stisk, Muni TV, Lucie Straková, Linda Veselá a Jonáš Nepustil.